upozornění, že je kontrola postů a připravenosti na všech drahách, takže za malinko budeme startovat. No jako pravda. Do toho! Ty velký. Tady nevidím vůbec. Takže vnitřní dráhu. Super! Radíme! Pojď! Šlape, jeď! Super! Jeden! Pojď! Jeden! Hezky! Pojď! Druhá předávka. Běž! Rozběhnuté to. Pěkně a dáme proudičku. Jeď! Jak to dáš? Pojď! Klidu! Pojď! A pojď! Pojď! Chci mám oběhnuto, my čekáme ještě na projitku na Brod nad Tichou. A to bude asi horší než... Boje. Jejte! Takže mám ostartovat třetí pokus. No ona běhá pomalu. Je to starší kategorii v podání Brodu nad Tichou. Oni si musí předběhnout. Tak to lítají pomalu. Běž, Lucko! Zaberte! Lucko, Tady to je hodně opatrný rozběh, ve 20 vteřinách nám stojí velitel na svém určeném stanovišti. Nesmíme tady uhulákat, ne? Začíná práce na Jbrovkách. Jo. Já nemůžu toho. Jo, my jsme hulákali tam toho, ale jako to. Koukej, jak pumpujou blbě. Honza jdu prostě. A Radim taky, jo, co? Úplně na krásu, to je na stříkách. Tady to bude velmi zajímavé, tady vidíme jen ty proudy, jak se říká, kmitají sem a tam. Těm 10 litrů vody ve Žborovce bude stačit, abychom těch požadovaných 5 litrů naplnili. Ale máme ještě v záloze dalších 10 litrů na dolití. Na levém stavu už dolíváme. Ano, máme plný, levý stav máme plný. Dolíváme i na pravém stavu. Právě to tam na ale Radim bude moc nahoru, to bude hrozně redovně, Radim, já bych mu dal facku zase si dělat. No, už na to přišel. A máme opravdu naplněné. Takže ještě odložíme technické prostředky a postavíme se správně, jak máme stát. Čas první štafety 58,84, čas druhé štafety 60,22, zapisujeme tudíž čas 58,84. Ale číslo 3, Brod nad Tichou a připraví se nám spálené poříčí číslo 4. Klára, jenom jeden běží, ne? Až 4 za ní. Takže všechno je připraveno, startní číslo 3, Brod nad Tichou. Jedem! Jeď! Si oběhneme tu a vrací se nám Zaber! překonání vybíhá teprve další 2
dvojice. Jedem! Zapojení proudnice, odložení na čáru, která měli metu. Pojď, Kubí, nevadí, pojď! A následci buď teda vybírává za venu metu a nic si přeložit Jedem! do úrovně hejnatové nástavce a dovinou cíle. Já vím, že to je strašně rychle ode mě. A už najdeme ten správný. Motej! Správný úsek, máme hadici svinovat. Makej! Pojď si mi, pojď to dát! Pěkně motaj, holky, pěkně motaj, holky. Hezký! Tohle pro mě neuzná. A máme pojď! Ta dráha číslo 1. Máme v cíli. Už je nevolný, ty rozhodně. Pojď se na druhý. To bude jeden. Vaši Nálsičák, Simona Kopáčková, David Stybar, Radek Stybar, Jakub Pravda, Petra Bartáková, Klára Blážová a Lucka Bartáková a Kateřina Barnasová. To jsou členky a členi tohoto kolektivu. A mezi ní můžeme startovat. Pěkný! Kubo! Již připravuje. Kubo! Připravují. Na druhou, ne, na druhou! Mladí hasiči ze Spáného Poříčí. Na druhou, když jsem to říkal. Závodnice na místa, připravte se. Pozor! Jeď, Peťo! Super, jeď, hezký! Jeď! Ajaj, tam jsme spadli z kladiny. Nevadí, jeď! Katka Hajková z Bystřice, první kole 15.63 a Péťa Bartáková s Brodnikou 27.77. Čas, ano, to se říkal, 27.77. Průběžné pořadí, první místo Anička Jařmanová 14.09, druhé místo Zuzka Šafrová 14.68, pardon, Jeď, Peťo! třetí místo Super, běž! Tak nic. Nevadí! Nevadí! No nevozí. Já už zase dal. Jeď! Já jsem to věděl. Zkušil. Jeď, Davide! Jeď! Hezký, Davide, makej! Super! Výborný, Davide, výborný, makej! Hezký! To je dobrý. Tak ho má. Tačko, pozor na tačku. Výborně, Ondřej, výborně! Makej, Ondro, makej! Jeď, super! Výborně, Ondro! Už to tady hulákáme, ne? Výborně, Ondro, výborně!
Pojď, radíme, to je ono! Radíme na rozdělovači. A Radim je... Jej, Davide! Pojď! Hezký! Super! Prodí se! A jsme tu proudičku nějak pozdě vytáhli. Tak, uvidíme. Ticho. Jeď! Pojď, Honzi! Pěkný, Honzo, pěkný! Takže vypleskáme, jak se říká. A tam jsme chytli zajíce.